Dobrý den, dovolte mi vás přivítat na dnešní tiskové konferenci po zápase Edwards Brava a DSK Basketball Limburg. Jako první dostává zhodnocení tvoje utkání pan trenér Limburgu, pan Darkovic. Tak já si myslím, že na začátek byl výborný, vedli jsme 9-0 a když jsme trošku usnuli na Vavřínech, zapomněli jsme bránit a tým Ostravy, který jednak jako nadšeně bojoval rozkoky, to se mi hrozně líbilo, měli hodně rozkoků a taky měli dobrý nájezdy do vymezeného prostoru a tím pádem získávali fauly. A vlastně díky trestným hodbům se dařilo Ostravě se vlastně nás celou dobu držet, dokonce byla chvíle mají ve vedení, po čase vedla obok. A já jsem bože se rukám říkal, hejte, jestli budete takhle dál pokračovat, to nás tak jako řekne laxní obranou, tak já budu přát Ostravě, aby vyhrál, protože to nadšení ostravské, nejenom Páckra hrála skvěle, ale i další hráčky, tak se zasloužili vyhrát. A potom my jsme ve druhém poločase přitvrdili hru, to bylo patrný, a začali jsme vlastně najíždět dovnitř, vyrazovat ven míč na volný střelce a ten zápas jsme vlastně rozhodli díky tomu, že taky jsme měli trošku širší rotaci a myslím, že jsme takové teda vyhráli zasloužili za poslední čtvrtinu, ale kdyby Ostrava mohla získat aspoň třeba 1,5 bodu, tak by bylo radši. Děkuji. A teď bych předala slovo domácímu trenérovi panu Tiboru Jánešovi. Já gratulujem k vítězstvu. A som aj čiastočne rád, že to nemali len také jednoduché. Držali sme sa tak ako v predchádzajúcom zápase s Rutnovom 3 štvrtiny. Potom sme už boli v poslednej štvrtine preťažení. Nedokázali sme zakombinovať tak, ako by sme potrebovali. Dosť improvizácie v hre nastalo a hlavne improvizácie hráčov, ktoré to nemajú v náplni svojej práce. A stalo sa to, že sme stratili lopty vo vymedzenom území, super, počas celého zápasu jasne dominoval a v tej poslednej štvrtine sa to výrazne prejavilo, dokázali zakončiť malej vzdialenosti a to bol dôvod, prečo sme my boli opäť v poslednej štvrtine neúspešní a tá posledná štvrtina zapričinila to, že sme neboli úspešní v celom zápase. Opäť ma to mrzí, lebo možno, že nikto neveril, že môžeme až takto trápiť Limburg, ale ukázalo sa, že už potrebujeme len málo k tomu, aby sme sa dostali zasa o stupienok vyššie a hlavne hráčky, ktoré sú ešte v juniorskom a kadetskom veku, prejavili záujem hrať basketbal aj na vyššej úrovni a to ma zasa z druhého pohľadu na tomto stretnutí teší. Ďakujem. Týmto bych chtiel ukončiť túto tiskovú konferenciu a odbúšiu ešte svojho stupienku. Ďakujeme. Ďakujem za dotazy.